Vesnice roku 2019. Svojkov vyhrál krajské kolo soutěže Vesnice roku 2019 a tím postoupil do celostátního kola. Obyvatelé obce v čele se svým starostou měli na prezentaci 4 hodiny a tak jako poprvé ukázali svou pospolitost a kreativitu v celé kráse. Svojkov vyhrál krajské kolo Vesnice roku 2019. Já mám u mikrofonu pana starostu, pana Gustava Pilce. Dobrý den. Dobrý den. Tak vy dnes soutěžíte o kolo celostátní, což je logickým krokem po kole krajském. Jaký čas na to máte? Protože minule, když jsme tady byli, tak to byly 2 hodiny plné spěchu a stresu a všichni se moc snažili. Jak je to vlastně teď? Jaké je to celostátní kolo? Tak na celostátní kolo máme 4 hodiny, což je výborný, protože se nebudeme muset tak stresovat, honit. A něco malinko jsme přidali ještě oproti prvnímu kolu krajskému, a to teď nebudu prozrazovat. Pane starosto, my jsme minule točili ve sklárně, ve školce, na hřišti. Docela jsem koukala, co na takovou malou obec nebo vesničku je možné všechno udělat. Kde jste ještě našli další ty aktivity? No, další aktivity jsme našli na hradě, co teda řeknu. Tam jsme totiž komisi krajskou nevyvedli a tam bude překvapení na tom hradě pro celou komisi, která přijede dneska. Minule se toho účastnili jak dospělí, tak děti. Navýšili jste teď počet účastníků, účastní se nebo soutěží víc lidí. Já nevím, jsem to možná špatně řekla, soutěží, ale ono to tak trošku jako soutěž byla. Zúčastní se víc lidí, nebo nechci, že se zúčastní víc lidí, ale víte, jak to je to v týdnu, někteří jsou v práci, nemohou přijít nám pomoct, nemohou nás podpořit, ale samozřejmě všichni, co tady byli minule, se budou snažit, aby tady byli teď a podpořit nás do celostátního kola. Jaké jsou naděje? Kdo je vaším konkurentem? Tak konkurentem bych řekl, že máme 12 obcí v České republice. A naděje? Nevím, já to se těžko odhaduje. To nedokážu si představit, jak osloníme komisi s naší malou vesničkou pod skalou. V jakém je složení komise? Jsou to stejní lidé, jako tady byli, nebo někdo přibyl? Ne. Z komise, která byla krajská, tak víceméně byla z krajských úředníků. A teďka vlastně to je komise, která za každý kraj by tady měl být někdo. Což znamená, máme 13 krajů, takže mělo být 13 komisařů. Ve Svojkově stále ještě čekáme na soutěžní komisi. Já mám u mikrofonu pana senátora, pana Jiřího Voseckého. Dobrý den. Dobrý den. Pane Vosecký, já jsem se vás ptala mimo kameru, jestli jste sem přijel z takové sousedské sounáležitosti, nebo proč vlastně jste přijel podpořit obec Svojkov? No, je to kvůli obdivu, protože člověk musí ocenit, jak ta obec, jak ten starosta, ty občany prostě pracují, protože ta aktivita na to, aby si společně užili, ať to je Václavské slavnosti svatého Václava Jarmaka a podobně, tak prostě se to zúčastní celá obec a všichni pracují bez nároku na odměnu, na všechno, jenomže se pobaví a že chtějí něco dokázat. Prostě oni tady je trošku, jak se říká, sounáležitost s tou obcí a jsou na to hrdí, že něco dokážou. Pravdou je, že v rámci Novoborska těch obcí je víc. Je to Radvanec, je to Prysk, je to Polevsko, je to Okrouhla, je to Nový Oldřichov, je to Skalice. Jestli jsem teďka na někoho zapomněl, tak se omlouvám. Ale ten Svojkov, když to řeknu, on je skoro nejmenší, ale v tomhle duchu je top. Jo? Ale ono je to všude, že ty lidi jsou hrdí na to, že v té obci jsou, a že prostě něco udělají pro sebe, jo. A myslím si, že u těchto malých obcí, jak je to město Česká Lípa nebo Nový Bor, se mají co učit, protože to, co se dokáže tady, třeba v tom Svojkově, nebo i v Radvanci, když se dělá Antonínská pouť, jo, tak to město Nový Bor nebo město Česká Lípa nedokážou a mají na to placené lidi, takže prostě tady se to dělá zadarmo, značením k sounáležitosti k obci. Chápu, že v Lípě nebo v Boru je ta nulová anonymita, ale to záleží zase na těch starostech a na tom vedení obci, aby tu nulovou anonymitu potlačil. Jo? A tady je vidět, že na těch malých obcích to funguje a je vidět, že ty malé obce v rámci České republiky mají smysl, protože oni zachovají tradici a kulturu.
Tak a možná finálně, aby vůbec jsme věděli, co to pro vás bude znamenat, pokud vyhrajete vesnici roku celostátní 2019, budete někde na vývěskách nebo budete ve všech průvodcích, co to vlastně pro Svojkov bude znamenat? Mluvíme dopředu, byla by to strašně krásná věc. Už teďka je to pro nás obrovská podsta, to, co se tady stalo. Já to asi moc nevěřím, že bychom vyhráli celostátní kolo, ale kdybychom ho vyhráli, tak postupujeme do Evropy.